realizovala projekt instalace evropského zabezpečovacího systému ETCS, a to v úseku Praha Uhřímněvé Svobodice. Celkové investiční náklady této stavby přesáhly 211 milionů korun. Akce byla spolufinancovaná Evropskou unií z operačního programu Doprava, a to částkou 162 586 940 korun. Aktuálně už je stavba hotová, práce zde probíhaly od listopadu roku 2019 do května loňského roku a zhotovitelem prací byla společnost AŽD. Systém ETCS je jednotný evropský vlakový zabezpečovač, je to vlastně zabezpečovač s úplnou kontrolou rychlosti a slouží teda pro zvýšení bezpečnosti na našich koridorech. V této chvíli se nacházíme v takzvané první etapě uvězovacího provozu systému ETCS, kdy jízda je umožněna měřícím vozům, ale v brzké době už budeme přecházet do druhé etapy, kdy vlastně bude systém ETCS možná využívat všemi dopravci. Na stavbu ETCS Uhřímněvé Svobodice dále navazuje stavba Vodic České Budějovice, která v tuto chvíli je vysoutěžena a probíhá její realizace.